Ahoj, já jsem Phil. Pro lepší porozumění bude vypravěč anglická slova opakovat dvakrát. Pokud chcete, můžete slova opakovat nahlas s reproduktorem. Začněme. Ryby. Fish. Fish. Žralok. Shark. Shark. Ančovičky. Anchovy. Anchovy. Pstruh východní. Eastern trout. Eastern trout. Barracuda. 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 Mládě. Chub. Chub. Růžový losos. Pink salmon. Pink salmon. Ruff. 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 Zlatá rybka. Goldfish. Goldfish. Platýs. Flounder. Flounder. Kapr. Carp. Carp. Karas obecný. Crucian carp. Crucian carp. Šproty. Sprat. Sprat. Redfin. Rudd. Rudd. Karas obecný. Sea carp. Sea carp. Losos. Salmon. Salmon. Mullet. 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 Amberjack. Amberjack. Brem. Bream. Bream. Lean. Tench. Tench. Mořský koník. Seahorse. Seahorse. Muréna. Mare. Mare. Burbot. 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 Okoun. Perch. Perch. Omul. Amo. Amo. Jeseteři. Sturgeon. Sturgeon. Halibut. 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 Gudgeon. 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 Treska jednoskvrná. Haddock. Haddock. Piranha. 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 Šváb. Roach. Roach. Mečoun. Swordfish. Swordfish. Saury. Sorry. Sorry. Sardinky. Sardine. Sardine. Zaleď. Herring. Herring. Losos. Salmon. Salmon. Stingray. Slope. Slope. Makrela. Mackerel. Mackerel. Sumec. Catfish. Catfish. Sterlet. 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 Zander. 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 Úhoř. Acne. Acne. Ponuré.
Bleak. Bleak. Treska obecná. Cod. Cod. Tuňák. Tuna. Tuna. Pstruh. Trout. Trout. Štika. Pike. Pike. Ide. Eyed. Eyed. Mník. Lamprey. Lamprey. Lipan. Grayling. Grayling. Tím naše lekce končí. Pokud se vám líbí, můžete ji sdílet se svými přáteli, dát mu like nebo se přihlásit k odběru kanálu. Uvidíme se v dalším videu.